Posloucháte dopolední radiožurnál? Celý tenhle týden věnujeme s mými hosty hlasům a zvukům Vánoc. No a do těch, řekněme, staročeských Vánoc se nám za posledních 25, 25, 30 let poměrně silně zamíchala reklama. Skutečně reklamní zvuky se dají o Vánocích jenom těžko pominout a proto je se mnou ve studiu reklamní a marketingový expert Vilém Rubeš. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Nejlepší vánoční reklama, jakou jste kdy viděl? No, asi některá z John Lewisů. To jsou britské reklamy na obchodní dům, které jsou vždycky vrchol toho dojímavého, krásného, co v reklamě může být. John Lewis, zkuste si to najít na YouTube, jsou tam všechny. Já si vzpomínám asi poměrně, a to je možná starší kousek, je to takový ten starý pán a ta malá dívka, která. Pání na měsíci. Starý pán sedí na měsíci. Je to ono. Ano, jak ano, mu chce ano, udělat ano. radost starému osamělému člověku a tak dále. Já vždycky, když něco takového vidím, tak si říkám, mají z nás o Vánoce reklamní pracovníci ždímat emoce, nebo nemají? Tak reklamní pracovníci, stejně jako kteříkoliv jiní filmaři a tvůrci a nevím co všechno, z nás vždy mají emoce po každé, ty Vánoce jsou jenom taková ženě, když vlastně už to taky není pravda. Vlastně Zenit Vánoc už je za námi, jednak letos je za námi, už je vlastně pro nás, už je jaro. Pro, je nás, pro, vás co reklamní ano, už, je už samozřejmě dávno, Valentín je pryč pomalu, my už se chystáme na jaro a nové modely a nové šatičky a já nevím, co všechno, protože reklama vždycky žije o to, o tu jednu sezónu dopředu, jak když se říkal, že jo Hanťa to říkal ve sběrných surovostech, nebo kde, že jeho přítelkyně je aranžérka, že je o sezónu dopředu a on jakožto ve sběrných surovinách je o sezónu dozadu, tak my jsme aranžéři, my jsme o sezónu dopředu. <laughs> Říká muž, který by úplně klidně mohla hrát v reklamě na Santa Clauset <laughs> a nejmenovaný americký nápoj. Ale je reklamním a marketingovým expertem. Budeme se bavit o Vánocích a o tom, jestli vlastně ty emoce k tomu já si myslím, že by nám to ta reklama v některých okamžicích neměla dělat, že, že vlastně podporuje trošičku takové to, tu vánoční hysterii a to vánoční šílenství. Na druhou stranu těžko z toho budu vinit vás, že něco takového celkem cílevědomně děláte, ale ráda bych se v tomhle rozhovoru propracovala k tomu, jak se to dělá. No, zaprvé, jak už jsem řekl, v podstatě Vánoce už jsou trošičku takový maličko přežili vrchol roku. My jsme byli tak dobří, že už jsme byli tak důkladní, že už se vlastně nedalo víc. V letech hojnosti se postupně objevovaly rolničky dříve a dříve a dříve, a když jsme se dostali k pátému říjnu a pomaličku jsme se sunuli, k jiné sezóně, které se říká Back to School, to jsem nenáviděl jako dítě. To znamená, vracíme se do školy, kupte si obaly na sešity a, a, a takovéhle věci. Jo, a bačkůrky, tak to už byl trochu vrchol. Stejně tak dneska máme prostě problém s našimi zadavateli, s klienty, že nám říkají, že vlastně o těch Vánocích už se toho skoro nedá víc prodat. Speciálně kolegové z e-commerce, z e-shopů, ty už jsou prostě maličko hysteričtí, protože těch 20 dní před Vánocem má balí každý od generálního ředitele až všichni brigádníci, co se dali sehnat a myslím, že i jejich psy už to balejí, protože se to prostě nedá stáhnout. Takže jakoby naopak spíš přichází požadavek, pojďme tu sezonu trošku roztáhnout, ať není chvíli nic, potom neuvěřitelně strašidelná hrůza, jestli to stihneme a pak zase nic, pojďme to udělat víc. Takže ty Vánoce už se trošičku jako malinko sklidňují, ale já myslím, že běžný divák to nepostřehne, protože těch vánočních reklam je dost a bude dost. Vilem Rubeš, marketingový a reklamní expert, je dneska mým hostem. Bavíme se o Vánocích v reklamě. Jak to vypadá, když se uprostřed léta točí Vánoční reklama? To je poměrně často, v létě se zasněžuje papírem a různýma věcma, děláme, že je sníh a oblíkáme lidi do šup a těžkých čepic. Ono to zase platí obráceně, když se pak točí taková právě ta pěkná jarní kampaň, tak se zase ten sníh luxuje, který v té době Bohužel obvykle bývá, a lidem se rozdává kostka ledu do úst, protože když ji vyplivnou, tak asi 30 vteřin jim nejde pára od úst, což je docela přímá, když mají točit vlahé, hezké jaro. A to se fakt dělá? To se skutečně dělá. Bylo vám někdy vašich herců v reklamě líto? Jednou mi bylo jedné herečky opravdu líto. Točili jsme lak na vlasy. Jo? Ve všech možných počasích držel, držel ve větru, držel dokonce na, nějakém, na nějaké horské dráze. A nejstrašnější bylo, točili jsme to kdysi v Holandsku, že ta dáma plavala před námi v plavebním kanálu. Za ní byly rezavý lodě, které občas proplouvaly zleva doprava. Z jedné strany jsme měli ropovod, který mě nějak vedl do toho moře, z druhé strany sbírku odpadků a za náma končila letištní dráha Amsterdamského letiště, takže nad hlavama nám furt něco lítalo a ta paní tam v tom letom asi ve dvou stupních plavala sem tam a předstírala, jak si to užívá? Tým bylo trochu líto. A to jste, to jste byli v Karibiku v té reklamě? nebo kde? Jste? Ne, v té reklamě jsme byli někde u moře. Jo? To moře jsme si tam tak pak jako za tím kanálem trochu dodělali. Ono tam opravdu v zádu moře bylo, jenom jsme museli odstranit v počítačích pár věcí. Ale eh, představa dovolené opravdu vypadá jinak. Reklamní a marketingový expert Vilém Rubeš. je se mnou dneska ve studiu bavíme se o vánočních reklamách. Asi nejúspěšnější česká vánoční reklama je vánoční prasátko, že? Jo? Ano, přesně tak. To je 2004. Ne, já, já teďka nevím, ale je to prostě už hromadu let. Já tomu říkám reklamní mrazík. Jo? <laughs> To prostě musí koncem roku být, i kdyby trakaři padali. A už se na to vlastně těší celý generace, že, který to, letos je to pro nás trochu smutnější, protože jeden z lidí, kteří za touto reklamou stáli, nás opustil a e, ne úplně ve vysokém věku. a e, Takže letos se na, na, na to dívám trošku, řekněme, s menším potěšením než každý rok. Jinými slovy na Roberta Vanešku se bude letos vzpomínat. Přesně tak, je já to nemám můj televizi, kolega a kamarád. Já nemám televizi 20 let, běží to ještě? Běží to skutečně každý rok? Běží to Vánoční skutečně trasátka? každý rok, ani netřeba mít televizi, já myslím, že že internety nám to taky pomohou, ale myslím si, že se ještě pár let dočkáme, než steří ten, někde ten master originální. Já budu celý tenhle týden rozebírat vlastně podstatu Vánoc. To, co dělá Vánoce Vánocemi, a když už jsme teda u reklamy, tak co v té reklamě udělá Vánoce Vánocemi? Tak nějaké ty, a kdyby, kdybyste mi měl říct, jak mám natočit Vánoční reklamu, tak co všechno mám do toho hrnce dát, aby to byla pěkná Vánoční reklama? Tak kromě takových těch obligátních věcí, že to bude pravděpodobně zima a tak dále, tak je, i ty Vánoční reklamy se nějakým způsobem vyvíjejí. Je to prostě proto, že jich je tolik, že pak už se podobá jedna druhé a zase se snaží lidí jít o kousek dál, jestliže poměrně dlouho to bylo vždycky setkání šťastné rodiny, Hurá, jo, jsme spolu a teď se zdobí stromeček a teď tohle, do toho trochu komiky, že samozřejmě motá se tam pes nebo dítě nebo něco takového. Stromeček hoří, to stromeček. může. Stromeček hoří, to může, ale musí to dobře dopadnout. Ale toho už bylo příliš. Že v posledních letech se zase naopak spíš jako nacházejí se osamělí seniori a těm jsou dávány dárky, vy ten John Lewis, o kterém jsme se tady bavili a dochází k tomu, že se propojují lidé, kteří se jinak neznají a dochází i k takovým těm, dochází k takovým těm jakoby sentimentálním setkáním po letech. Přece jenom nějaký vývoj tam je, nicméně stromečky, samozřejmě nějaké ty rolničky a jiné radosti a ten zvuk, když jsme u toho, ten je velmi důležitý. To znamená buď nějaká jímavá píseň, nebo něco, co nám ty Vánoce připomene. Některé značky mají svoje prostě Vánoce jsou tady, Vánoce jsou tady, nebudu jmenovat. Některé si to dělají rok od roku nějak jinak, ale pokaždé tam tenhle ten mix těchto emocí by měl být je to i celkem logický. Problém je, že když toho pak vidíte 20. Teru, už trochu přemýšlíte, <laughs> jestli není nejvyšší čas vypnout vlastně, televizi. Vypnou televizi a jít pryč. A jít pryč. Celkem chápu. No jo, ale když toho člověk vyrobí 20. Vy jste v podstatě v branži od 90. let. Dalo by se říci, že jste byl u vykročení české reklamy do svobodného světa tehdejšího pokusu o Mě. kapitalismus bez přívlastků. Já jsem nastoupil 1. prosince 1991 do reklamní agentury, takže nechať si to posluchači spočítají, už je to poměrně dost. Kolik Vánoc teda máte za sebou? No dost, dost, <laughs> dost. A samozřejmě, že se to vyvíjí, a tak samozřejmě vyvíjí celý reklamní obor, takže už to je dneska zase trošičku jinak, ale Vánoce zůstávají stejné, jsou stejné pro lidi, logicky budou stejné i pro reklamu. Pro nás ten vrchol skutečně je někdy v září. To už víme, to už víme, co se bude vysílat, to už víme, co my budeme dělat, to už víme, co po nás naši klienti chtějí, a mnohdy už to i točíme. Vilem Rubeš je reklamní a marketingový expert. Celý tenhle týden se svými hosty rozebírám hlasy a zvuky Vánoc. Reklamu nemůžeme minout. Jak to v tom řetězci vypadá? To si nikdo neumí představit. My se teď díváme na ty výsledky, které už nám všude možně běží, ale vlastně Nevíme. Kolikrát to v celém tom řetězci od poměrně kreativního a skvělého nápadu může zahnout? Může to zahnout na kterémkoliv rohu 16krát. Samozřejmě, že to začíná nějakými obchodními cíly. Zadavatel má nějaké, nějaký svůj obchodní plán. Pravděpodobně v něm budou Vánoce hrát roli, protože tam, kde Vánoce roli nehrají, občas je i takový nějaký biznis, který třeba s Vánocema moc nechce hrát, tak tam samozřejmě nic nechystáme, zatímco u těch ostatních se něco vymýšlí. Jasně domlouvá se nějaká kampaň, mediální experti přicházejí s různými tzv. media plány, to znamená, kde to bude kolikrát a za kolik. Tyhle ty drobnosti. Z toho pak samozřejmě vyjde i nějaké zadání kreativcům, kteří mají ty dotyčné formáty, které jsou objednány a nakoupeny, stvárnit prezentuje se, teď dochází k takovému tomu, no to je krásný, tak to nepůjde. Jo? A tohle je tak hezký, no, mě to právě... taky nepůjde. No, no, tady jsme u toho, protože já jsem se nedávno dívala opět s velikým potěšením na pravděpodobně nejúspěšnější českou reklamu, která ve stručnosti se jmenuje Bobika, i když je na centrum CZ. A říkám si, tak minimálně z dvou důvodů je tahle věc už dneska nepoužitelná. Přesně tak. Dneska už by nešla se dvou důvodů. Za prvé by nikdo nepustil reklamu, který si nikdo nepamatuje, kdo je vlastně na konci zadavatel, protože v dobrý reklamě je to logo, to jméno, ten zadavatel poentou. Člověk si má plácnout a říci si, to je ono, to jsou oni, to nikdo jiný být nemohl. Takhle funguje dobrá reklama. Ale druhá věc je, že tenhle druh humoru už by dneska pravděpodobně skončil mnohem hůř, než upečený na talíři a Ano, to se obávám, že by nešlo a o Vánocích už tuplem. Ale víte co, ono to někdy jsou logické připomínky, někdy jako samozřejmě prostě třeba klient řekne, hele, vy jste nedomysleli tohle, tohle. Někdy to třeba zarazí kreativní ředitel, který říká, je to zajímavý nápad, ale trochu nám to připomíná něco, co dělala konkurence před má třema lety, protože je toho tolik, že dneska už vymyslet tedy ze originální věc je jedna věc, a druhá věc velmi často. Ani netušíte, že už to někdo udělal, protože je toho tolik, že nikdo to nemůže podržet celý v hlavě. No a pak jsou někdy subjektivní věci. Jo? To je moje oblíbená oranžová košile. Oranžová košile tam nebude, protože se mi nelíbí. No? A, a je jasno, a předělává se to, protože. Prostě a nelíbí se klientovi, nebo nelíbí se šéfovi kreativců? Nelíbí se klientovi, kdyby se nelíbila šéfovi kreativců, jak to klienta ani neuvidí. To je značná věc. To jsou prostě věci, které. jsou prostě věci které jsou logický a lidský. To je, s tím se pracuje. Mě to, mě to, nějak neuráží. Já vím, že někteří kolegové jsou z toho vždycky jako celý mírně řečeno na větvi, když jim klient vrátí spousta nápadů. Já jsem přesvědčený o tom, že konec konců mají na to dvě práva. První je, že si to platí, je to zásadní právo, řekl bych. A to druhé je, že všichni máme svoje předsudky, všichni máme nějaké svoje subjektivní pohledy na věc. Něco se nám líbí, něco se nám nelíbí. A jako každý kreativní ředitel, i já prostě některé věci prostě nepustím, protože je nemám rád. <laughs> Milan Rubeš je kreativec, je to reklamní specialista. Bavíme se o zvucích a hlasích hlasech Vánoc. Všude na světě existuje pár výjimečných kampaní, potom jsou takové ty průměrné, a v mých očích většina z nich je blbých, některé jsou až stupidní. Co je ve vašem pohledu vánočně, a možná i nevánočně, úplně pitomé? Tak zase. Proč by zrovna u měla být výjimka? Většina knih, která vychází, je blbejch. Většina filmů, který vidíme, je blbejch. Proč by zrovna reklama, většina písniček je blbejch? Proč by zrovna reklama měla být tou výjimkou, kde by všechno mělo být krásný? Byl by to hezký svět, ale takový svět prostě neexistuje. Blbost může být na, na několik způsobů. Jednak je to to, když se dobrovolně se svými penězi a se svou snahou a se svým úsilím zařadím do prostřed pelotonu někam, kde mě nikdo nerozezná a vypadám jako ten přede mnou v tom bloku a jako ten za mnou v tom bloku, protože v tu chvíli jsem tam celkem na nic, protože to, že by si mě někdo zapamatoval, to vzniká z odlišnosti a z nějakého rozdílu oproti, oproti té mase. V okamžiku, kdy se do ní dobrovolně zanořím, Nejsem úplně nejbystřejší, řekl bych. A druhá věc je, pak je to podceňování spotřebitele, toho diváka. No, takový to jako. Tady ti to řeknu, teď ti to ještě jednou řeknu, teď ti to znova řeknu, říká se tomu redundance, no, což je hezký, když třeba jsem si jist, že tu reklamu ten člověk uvidí jenom jednou. V okamžiku, kdy je pravděpodobné z mediálního hlediska, že uvidí po 15., tak já vím, že. Po sedmi už mi omdlí ten divák, padne do do, ke do, obchodu, ano, už upadne do spánku, spánku, že to nebude sledovat, ale ještě ho naštu, což mi přijde jako poměrně, poměrně hloupé. No a pak jsou to samozřejmě takové ty dobovky. Jo. Co Když jsou je, dobovky v reklamě? Do, dobovky v reklamě, nemyslím to, jako, že, že, že jsou stylizované do nějaké doby, ale že se drží ducha doby. Jestliže je sezona veselých dvojsmyslných komedií, které neustále jsou. Všechny, všimněte si teďka v kinech posledních několik let rozeznáte od sebe ty filmy. Já na ně nechodím. No, to je dobře, protože oni nejsou k rozeznání. Jo? Já když náhodou něco zahlídnu, tak já nevím, který je to film. Protože to všechno vypadá stejně. Oni tam vlastně hrajou stejný herci, říkají stejné hlášky, a je to úplně stejný. A u reklam se tomu ještě přizpůsobují a dělají to stejný herci, říkají úplně stejné hlášky, je to tak jako takzvaně chytře dvojsmyslný, jo? takže když prostě se bavíme o jídle a máme tam postavu, která je prostě a nevím, dejme tomu kominík, tak řekneme, že to vymetá a tak dále. Jsou to prostě věci, které jako vypadají hezky, ale je to nuda, protože to tak dělají úplně všichni. No, když jsme se bavili o stejných hercích, tak já si myslím, že někteří mobilní operátoři měli talent si vybrat dobré herce a vypointovat dobré reklamy, i když si myslím, že některé z nich byly zakázané. Myslím, že Ivan Trojan a Vánoční stromeček z Polska takový ten prodejce těch mobilů nebo něčeho takového, že tam to bylo zahráno a nevím, kolikrát to běželo. Tohle je, je, zajímavá věc, vlastně použití známého herce. No. E, upřímně řečeno, ono se to moc jako nedoporučuje, i když jsme v Česku, ono to ani skoro jinak nejde. Ten důvod je poměrně jednoduchý. My jsme kdysi, když ještě byli v reklamě peníze, Oť už tam nejsou totiž. Ja, ty rozpočty už zdaleka nejsou takové, jako byly v těch krásných 90. letech. No to už se nikdy nevrátí. A ale to vnitře. už se nikdy nevrátí. No, ale, ale ty byly právě úžasné v tom, že jsme jezdívali tyhle ty herce vybírat třeba do Anglie, protože v Anglii je spousta vynikajících herců a jenom málo z nich je známých. U nás je spousta známých herců, jenom málo z nich je dobrých. To je trochu rozdíl. Jo? A Ti skutečně dobří, no, víme, že jako Trojan, že on, my mu tak občas trochu říkáme národní umělec, protože to je skutečně schopný zahrát všechno a všude. Nebo třeba Martin Hoffman, který je neuvěřitelně tvůrčí a plastický herec a umí ty figury podat velmi hezky, tak v těch reklamách dělají velice pěkný vlastně krátce, akorát, že v posledních letech, třeba speciálně u mobilních operátorů, vlastně trochu nevím, o čem to je. Je to jenom o tom, že se ta značka připomene, protože ta nabídka je ve směs poměrně podobná. Kde jsou ty doby, kdy něco nabízí? Letos jeden z největších mobilních operátorů jako hlavní gro své podzimní kampaně měl, že vám prodá i sluchátka. No ty jo, to jsem nečekal. <laughs> tak to jsem úplně minula, naštěstí. <laughs> naštěstí. <laughs> a dá se reklama v dnešní době minout? Tak se od... dá, dá, může, jak. může, jako jsou lidi prostě, kteří se někam odeberou do lesů a tak dále. To samozřejmě je možné, je možné nemít televizi, Bavíme se o tom, spousta lidí nemá televizi, což neznamená, že uniknou té reklamní produkci, protože za prvé tu máme internet a tomu neunikne nikdo, kdo vůbec jako se chce spojit s lidskou společností. A za druhé samozřejmě třeba já taky nemám televizi, ale skrze právě různá videa on demand můžu některé televizní stanice sledovat v reálném čase, což občas dělám. A na rozdíl od většiny diváků, já právě čekám na ty bloky, protože logicky profesně... To, doba, kdy já odcházím, ano, tak, tak vy, já naopak... Rubež přichází. Já naopak nastražím uši a koukám, co se tam děje, protože samozřejmě je to profesní záležitost, nemohu nevědět, co se v reklamě děje. A 90% mi řeknou nějaký články a monitoringy a já nevím, co všechno, ale vždycky je dobré to vidět v tom reálném bloku, protože pak člověk pochopí tu hrůzu. Mně se před několika lety stalo, že jsme měli hezkou kampaň, všechno bylo dobrý, jenom jako ji nikdy nikdo neviděl. A já jsem prostě vyděšený, pak jsem se podíval do mediaplánu a já jsem zjistil ke své hrůze, že v nejkrásnějším času naše reklama byla 13. z 15. No to už všichni omdleli, pokud nešli močit jako třináctá v pořadí, v, tom ano, v jednom reklamním bloku, bloku. Ano, z patnácti, kolik ten, tenkrát měl ten blok. To se nedá přežít. Jsme jako Češi v reklamě v něčem specifičtí? A nebo vůbec? Tak takhle, každý národ má určité svoje nějaké preference, které nejsou v reklamě, ty oni jsou stejně tak ve filmu, oni jsou stejně tak prostě v dalších věcech, my máme určitý nějaký druh humoru, ku podivu se tady shodneme jak s těma Britama většinou a ještě ale překvapivěji třeba s Norama. Norské reklamy jsou poměrně podobné. Naopak, já nevím, třeba Itálie, no to bychom si nerozuměli. Průměrná italská reklama na pivo vypadá tak, že vyleze chlap na skálu a skočí do moře, a pak je logo a pivo. Uh -huh. A pak je druhý. A tam skočí druhý chlap do moře. Já teď nechci říkat úplně tu značku, ale myslím, že jeden světový pivovar má neuvěřitelně vtipné chlapské reklamy na pivo. Skoro každým. Musí ne, ne, mít. takové to, jak vstupují ti chlapy do, do té veliké lednice a ječí nadšením a vedle ano. vstupují dámy ano. do šatníku při pohledu je na, na 20 lodiček, tak ječí nadšením. Ano, ano, ano. E, tak jsou prostě světové značky, které mají svůj styl, některé ho drží dlouho, některé se třeba na Naopak, ten styl spočívá v tom, že jsou vždycky trošku šílené, no, některé se drží v nějaké parodie. To je věc, kterou, která zase souvisí s tou odlišností, že skutečně velká značka se snaží mít něco svého, budovat si nějaký svůj svět a nějakým způsobem dosáhnout toho, že vlastně e, kdykoliv nějakou takovou reklamu vidím a dojdeme k té pointě, tak si řeknu, no, přesně to nemohl být nikdo jiný, to jsou oni, to se jim to zase povedlo. To se, o to se snaží i české značky. Samozřejmě tomu na celém světě brání jedna krásná věc a to je lidová umělecká pitvořivost. Snaha něco změnit. Jo? Tohle mě nebaví, teď to už se dělá dlouho, pojďte to nějak změnit. Dokonce je zaznamenáno, že když si Henry Ford řekl svým reklamním poradcům, že ta reklama už mě nebaví a oni říkají pane Fordy, ale ona ještě ani není venku. My zatím jenom schvalujeme. <laughs> jsme jako Češi, já když jsem si zadala vánoční reklamy, tak jsme vyjela spousta opravdu dobrých vánočních reklam, ale Čechy tam reprezentovala jenom ta reklama na vánoční prasátko. To jsme udělali tak málo, nebo to jsme tak málo výjimeční, nebo? Tak, my máme taky ten trochu problém, ten syndrom toho malého národa, že ty britský, americký reklamy, ty vlastně zná celý svět, ty naše se tam musí nějakým způsobem propasovat, někdy se jim to podaří, někdy se jim to nepodaří, konec konců někdy dochází k veselým nedorozuměním, kdysi, když reklama u nás začínala, tak vlastně jedna z prvních cen, kterou získali, získali čeští kreativci na skutečně jako prestižním fóru, byla za vlastně krátký střih z mrazíka, když už jsme ho tady zmínili, jo, v okamžiku, kdy Marfuša prostě e, za použití vlastních úst e, louská, ořechy. louská ořechy a k tomu jenom přilepili prostě e, e, logo pasty a Západ žasnul, protože mrazíka nezná a jim to přišlo tak vtipný, že z toho byla stříbrná jo, okamžitě, protože vůbec nevěděli. A ten kontext jim pochopitelně nedošel. Vtipný to bylo a vtipný to je. A tahle ta reklama samozřejmě prorazila tu mázdu, ale jinak to máme o něco složitější, než to mají ty velké národy, aby se ta reklama někam dostala, ono už jenom, když je tam nějaký jazyk, teď se to překládá, ne, vždycky jo, ten humor se dá dobře přeložit, nebo dvojsmysl, nebo nějaká abstrakce se dá přeložit. Někdy je to prostě, složitý mě samotnému se stalo, že reklama, která v Česku fungovala úplně bezvadně, protože jsme říkali, že tohle můžete pít každý den, ale jenom dneska je velká cena Austrálie a ukázali a, jsme motorky v rekl obrácení. reklama na neznámou minerální vodu. Přesně hodu. tak nebudeme jmenovat. A ukázali jsme jenom závody motorek, akorát, že byly z hůru nohama obrácený, když Austrálie, že jo. Přišel ke mně Australan a říkal, já to nechápu. <laughs> No, jak mu to mám vysvětlit? <laughs> Reklamní expert Vilem Rubeš je dneska mým hostem. Bavíme se o zvucích a hlasech Vánoc. Vy vážně vydržíte? Těch 15 reklamních subjektů v jednom reklamním breaku v televizi za sebou? Když... Já jo. No, já vím, ale... ale divák ne. Ale bavili jsme se o tom, že spousta těch reklam je pitomých, některé jsou velmi průměrné a jen málo je vynikajících. Tak jak to můžete vydržet? A tak poučení plyne z těch pitomých, jo. Člověk se dívá, jak to dělá konkurence. Člověk... Poučte mě na nějaké pitomé reklamy. Ne, to ne, to je to těžký, těch je tolik, ale hlavně, rozumíte, to je poučení pro sebe. Člověk nechce moc jako zesměšňovat kolegy, ono je to jako zbytečný někdy, oni za to třeba nemůžou a já nevím, co všechno, ale e, já na to mám takovou jednu prostě kategorii, občas hodnotím v takovém pořadu odborným jako, a mám na to tři písmenka NKP neboli NUDAK, to třetí říkat nebudu. <laughs> Obávám se, že tohle je nejčastější situace, do které e, průměrná nebo špatná reklama diváka přivede. Takže vy sedíte a říkáte si: NKP, NKP, NKP. Cresně tohle tak. je dobrý. Tohle je jenom N. <laughs> a tohle je fakt dobrý. A pak jsou někdy reklamy, které mě strašně, strašně, strašně zklamou. Teď mě třeba zklamala krásně. Začínalo to nádherně. Vánoční reklama na jednu známou českou značku piva rodiče něco, dcera někam odchází, teď oni jsou smutní, vypadá to, že teda nebudou spolu na Vánoce, dojdou do kostela a ona tam zpívá solo, vzadu na tom chóru. Až jsem úžasný. No jo, a teďka nastoupila korektnost, tak aby jsme někoho nepopudili, tak v kostelu zpívá popíček. Žádnou chrámovou skladbu, žádnou koledu, nic takového, nějaký popíček. Pěkný, ale je, je, to jsme to jako jo, to jsme se jako obloukem jsme se vrátili do banálu. <laughs> A to vznikne, když se vrátím zpátky k tomu řetězci, že vlastně reklama je skvělá, všechno se odsouhlasí, začne ten proces té výroby a pak prostě někdo řekne, no ale to ne, to katolický písně tady, to by jsme popudili no, prostě to jiné myslím, vyznání. že vzniklo dřív, než ve výrobě, že už jako to vzniklo v tom schvalování a tak dále, někdo, někdo řekl, no jo, a co, co budhisti a co tyhle a co tamti. A když si tuhle tu otázku párkrát položí tak vlastně se ukáže, že je nejlépe zprůměrovat něco, co nikoho nepopudí. Problém je, že když to nikoho nepopudí, tak si toho nikdo nevšimne. No a to jsem se právě chtěla zeptat, vlastně když ta nekorektnost používá humor, který je opravdu senzační nástroj k tomu, jak se vysmát sobě samým, tak mně to nevadí. Proč vlastně jsme překročili tu hranici a proč se tak strašně bojíme? Kdo mě bude žalovat, když budou prostě zesměšňovány nebo zesměšňování nějací lidé a nějaké atributy, které jsou posvátné? Tak samozřejmě humor se vyvíjí. No, nebo ani ne tak humor, jako spíš jeho přijatelnost společenská. Jestliže dříve bylo možné si dělat z něčeho legraci, dneska už to není. A ve spoustě věcí je to správně. Před sto lety bylo možné si dělat legraci, prostě. Z... Lidí jiné barvy kůže. To prostě si neumím představit. Že by dneska šlo. Před ještě 50 lety si šlo dělat legraci z, z jiných věcí, dneska to nejde. Na druhé straně si zase jde dělat legraci z věcí, které třeba dříve nešly. Ono to vlastně no, to, to není tak úplně jednoznačný, Ale samozřejmě velké značky se bojí, protože dostávají za ucho poměrně často. Dostávají za ucho od nějakých aktivistů, dostávají za ucho od novinářů, kteří chtějí pochopitelně trošku pošťouchnout nějakou senzaci, že o tom se hezky píše. Jako. Kdysi, kdysi při dávní mility jsem dělal reklamu a tam byly sestřížený různý dobový záběry a přišli za mnou, že teda jako novináři, že jestli to jako není nefér, že používám v reklamě jako aktivní politiky. Já říkám, a které myslíte? Máte tam Leonida Jeliče Brežněva? Já jsem říkal, to už myslíte, byl mertev, ne? To už byl mrtév, samozřejmě. Já jsem říkal, a vy myslíte, že chci použít autority Leonida Iliče Brežněva k polepšení naší značky? <laughs> a co vám řekli? Um, nic, ale, ale je to prostě, jo, vidět. Takže ty velké značky se občas bojí, občas udělají nějaký přešlap, Jedna nejmenovaná kolová limonáda to zkusila s reklamou, kde má takovou jako aktivistku bojící za lepší. Je tý dali, protože aktivistka byla věrohodná asi jako když se v socialistické televizní inscenaci ukazovala hardroková hudba. Jo? Takže samozřejmě dostala za ucho a toho pramení určitá, určitá, opatrnost, která ovšem někdy vede k tomu, že je nahrazena, řekněme, bezpříznakovostí až nudou, mm. až smrtelným spánkem. Mně v vánoční reklamě vadí vyloženě to, že vím, co oni na mě zkoušejí. A říkám si, kolik lidí ve vašem týmu je skutečně trénovaných prostě v psychologii, Kolik lidí ví, že když má něčemu, co je trošku protivné, dát do ruky medvídka a nechat tu věc zavřít oči, takže najednou se stane zázrak. Jak to, jak to funguje uvnitř té vaší továrně? Upřímně řečeno, já vím, že lidi mají představy, jak tam se, se sedí týmy prostě nějakých čarodějů se, se čtyřma doktorátama a přemýšlejí, jak to udělají. Samozřejmě, že to tak není. Jo. Většinou jsou to lidi, kteří prostě svou profesní zkušeností asi tušej, co tak jako může být a jsou to tvůrčí lidi, to znamená musí být schopni ty emoce zpracovat a předat dál, protože jinak nejsou tvůrčí osobnosti. Takže to jako tak úplně není a ono pak většinou, když se dostaneme, jedna, jedna z mých jako oblíbených humoristických čireb jsou právě tyhle ty jako rozbory toho, jak ten e, průmysl komunikační je vlastně manipulativní, protože pak dojdeme k tomu, že červená je agresivní. Jo? Což je sice pravda, ale to mi nějak při prodeji jogurtu příliš nepomůže. Jo? Toto zjištění vědecké. To znamená, jako ta představa, že by... se podařilo namíchat takový odstín červený, že budu jíst tento jogurt, dokud nepadnu, to se prostě nestane. A jinak je to teda tím pádem zábavné, hezké, milé a pravdivé, ale občas vám je to platné v praxi asi jako, že Ludolfovo číslo, jo? Ano. Je to dobrý vědět, co to je, ale jako v zásadě to je běžný, ano, v běžném životě to tak často úplně nepoužijete. Takže si nemám představovat, že mě má reklama, kdo ví, jak zmáknout po ne, všech ne, ne. sociologických a psychologických Samozřejmě má, aspektech. ale strategicky. Představa, že někdo sedí nad jednou tou... Vy jste tady zmínila takového poměrně nesympatického vrzajícího mimozemšťana, který se objevuje v reklamách a teďka teda dostal nějakýho medvídka a je konečně, ale to je v pořádku. To je speciální druh značek, kterým se říká annoying brands, neboli otravné značky. Otravné značky, přesně tak. Který fungují na tom principu, že vás vlastně tak maličko neustále přizlobují. Já bych řekl jinak, ale jsme v rozlase. A to je v pořádku. Má to samozřejmě zase svoje, svoje e, důsledky, konsekvence pro tu značku. Takováhle značka musí mít naprosto skvělý výkon. Protože kdyby vás zlobila kromě té figurky ještě tím, že nedodá to, co slíbí, tím, že to nebudou mít, tím, že to bude dražší, než jste čekali, tím, že na to budete čekat 16 dní místo 4 hodin, to už by bylo špatný. Ale když tohle to ta značka zvládá, tak vlastně... Možná ze začátku je člověk poněkud zneklidněn, ale postupně zjišťuje takový ten krásný, že si řekne, no, pořád mě ten mimozemšťan zlobí, ale ta značka je prýma. Já mu toho medvídka odpustím. <laughs> a to je, to je svým způsobem také odlišení. Protože kolik máme emocí? Nemůžou být všechny značky příjemný a milý, protože by byly všechny příjemný a milý úplně stejně jako ty české filmy. <laughs> Vilém Rubeš, host radiožurnálu. Já se skoro zdráhám vám popřát, Vileme, hezké Vánoce. Protože už mi to, to připadá tak, tak oběhalý reklamní slogan, že už nic horšího nemůžu na závěr našeho rozhovoru. A hlavně já už mám jaro. – Jo, to je pravda, vy už máte jaro. No tak v tom případě Vilém Rubeš byl hostem radiožurnálu. Přeji vám a vám podobným hezké jaro a našim hostům, tedy našim posluchačům hezké předvánoční hodiny a dny. Hezké Vánoce. Naschledanou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.